Ahoj, zde je Vidlák, vítá vás na internetu a na YouTube a dneska jsme se vydali na výlet na kole. Je to asi tak 30 km, možná pojedeme i zpátky, takže to bude 60, ale to se teprve uvidí. A vzali jsme si mobilní telefon s navigací, cestou budeme natáčet videa a tak si myslím, že to bude dost velká zátěž na akumulátor toho mobilního telefonu. Teďko máme za sebou asi 5 km a už je baterka na 70%. A tak jsem se rozhodl, že tentokrát sebou vezmu nabíječku, vemu sebou USB nabíječku, kterou jsem vyráběl v jednom z předchozích videí a vyzkouším, jestli ta nabíječka bude schopná ten telefon nakrmit počas cesty. Kdo jste minulé video o nabíječce neviděli, tak jde o to, že mám na kole připevněné dynamo a potom z něj tu elektřinu usměrním usměrňovači, ten je tady, pak je tam vyhlazovací kondenzátor, ochranný prvek a tady je měnič, který to mění na 5 V USB a těch 5 V USB potom mohu nandat do mobilu. Takže připojím nabíječku a jednoduše během cesty budu průběžně nabíjet. Bohužel vám nemůžu ukázat, jak to vypadá, protože ten mobil právě když je na té nabíječce, tak s ním nemůžu natáčet video, ale můžete si tedy představit, že se to nějak nabíjí a v příští zastávce tedy vám řeknu, o kolik se mi podařilo nabít mobil a kolik kilometrů jsem asi tak ujel. Tak, na cyklokomputru je asi 2,5 km. Když jsem vyjížděl, tak baterka měla 69% a když jsem se teďko díval, tak měla 70, asi 4 nebo 5%. To znamená, že za 2,5 km jsme schopni nabít 5% kapacity akumulátoru. No to znamená, že tedy, kdybychom ujeli 50 km, tak by to mělo být nabité, no to tedy není žádný velký výkon, jinak nabíjecí proud skáče kolem 0,2-0,3 amperů. Já vám to schválně zkusím ukázat, ten vánoční stromeček, který tady mám. Doufám, že jste to viděli a výkon tam skáče 1-2 W, podle toho zrovna, jestli jedu rychle nebo pomalu, já jedu zrovna pomalu, protože tady je se mnou moje dívka a já ji nechci ujet. A kromě toho nejsem zas tak trénovaný, vidíte, že sotva funím. A takže asi takhle. A na příští zastávce zkusím zapnout navigaci a bude mě zajímat, jestli ta nabíječka je schopná nakrmit i tu navigaci, myslím navigaci v mobilním telefonu. Takže pustím aplikaci navigace a protože tam se používá určování polohy, má to větší spotřebu ten mobil, tak jsem zvědavý, jestli ta nabíječka to nakrmí. A zřejmě jedeme kolem nějaké kompostárny, protože jsou tady hromady něčeho černého a hnědého, asi to bude kompost. A tak se podíváme, jaké stroje tady mají a jak ty komposty obhospodařují. Takže vidíme tady nějaké nakladače, potom je tady něco, co neznám, a potom je tady jakési obří síto. A zajímavé je, že u toho obřího síta je jakýsi kartáč, který zřejmě to síto čistí. Takže to je dobrý nápad. A tamhle v dálce bude něco, co si myslím, že by mohl být překopávač kompostu. Ale jdem se podívat ještě dál, protože tady jsou další stroje. A tady to vyloženě vypadá, že je nějaká třídící linka nebo co. Nějaké pásové dopravníky, opět nějaké síto. No, dovím, co to je tohleto. Jo, a napadlo mě, že bych si mohl vyfotit ty názvy těch strojů, takže já na to zaostřím a pak se na internetu podívám.
Takže to máme AK430 a potom to máme SM518. Tak a jsme doma z výletu, nezmokli jsme, už jsme tu a můžeme bilancovat. Tak, jeli jsme navštívit známé, podívat se na jejich zahradu a také, co mě zajímalo asi víc než zahrada, na jejich včely. Takže to je jedna dobrá věc, kterou jsem viděl. Další věc, co jsem na výletě viděl, co mě potěšilo, je, že jsme jeli kolem nějaké kompostárny a já miluju komposty a kompostování, takže jsem tam zvědavě okukoval, jak to tam vypadá, bohužel jenom přes plot. A další věc, teda, co jsem si odnesl z výletu, bylo poznatek, jak funguje nabíječka. Co se týče nabíječky, tak z té nabíječky jsem nadšený, ačkoliv její výkon není nějak oslnivý. Já jsem nadšený hlavně z toho, že ta nabíječka ukázala, že člověk může být na cyklistickém výletě energeticky soběstačný. Jo, té elektřiny, když tam není puštěná navigace a v podstatě ten mobil člověk nepoužívá, tak je schopen ho postupně nabíjet. V prvním takovém pokusu to vypadalo, že se za asi za 2,5 km nabil asi o 5%, a v druhém pokusu jsem zjistil, že během 10 km se nabil o 10%, což znamená, že člověk by musel ujet 100 km, v tom prvním případě 50, aby se mu mobil nabil. No, to není žádná sláva, ale na druhé straně uvědomte si, že když budete vozit sebou powerbanku, tak ta se vám dřív nebo později vybije a jste na suchu. Powerbanka. Kdežto, když budete mít takovouhle nabíječku, tak v podstatě vždycky si můžete nějakou tu elektřinu našlapat a postupně si ten mobil můžete nabíjet. Pokud byla puštěná navigace, tak tam už je to horší. Pokud jsem jel hodně rychle, to znamená těch 20 km za hodinu, tak by se dalo říct, že se ten mobil stihl nakrmit, nebo ta nabíječka stihla nakrmit ten mobil s tou puštěnou navigací a ukazovalo to zhruba stejné nabití, ten akumulátor. Pokud jsme jeli takovým dívčím tempem 10 km za hodinu, tak už postupně tak ta nabitost klesala. Jinak měl jsem tam připojený takovýhle měřič, který si pamatuje, kolik elektřiny přes něj přešlo, a ten měřič, který ukazoval, že za celou dobu jsme za ty asi 3 hodiny, kdy bylo puštěné dynamo, tak vyrobilo ta nabíječka žádná celá 9 amperhodin a co se týče energie 4,5 watthodiny, což je zhruba polovina kapacity toho akumulátoru. Takže za tento výlet jsme našlapali zhruba 50% akumulátoru. Jak říkám, není to moc, ale je to skvělé, že vůbec jsme byli schopni tolik našlapat. Protože když máte mobil a chcete ho jenom třeba používat na volání, tak rozhodně vám bude stačit, když každý den třeba ho nabijete jenom z 50%. Takže z tohoto důvodu já jsem z té nabíječky nadšený. Oproti tomu nabíječka solární v minulém videu, odkaz tam někde dám nakonec, to byl naprostý propadák, protože solární nabíječka nebyla schopna do toho mobilu natlačit dostatek energie. A i když se na něm nic nedělo, žádná navigace tam nebyla puštěná, tak ten mobil se postupně vybíjel a hlavně kvůli tomu, že on se pořád rozsvěcel a zhasínal, jak tam svítilo sluníčko, nesvítilo sluníčko a jak se rozsvěcel displej. A to je další poznatek, že pokud ten mobil má vypnutý displej, tak v podstatě se nabíjí rychleji a on tolik energie nespotřebovává. Takže pak jsem to třeba dělal tak, že jsem měl navigaci puštěnou, ale měl jsem vypnutý displej a jenom když jsem potřeboval se podívat, tak jsem si to pustil a viděl jsem. Takže ta navigace potom nežrala tolik elektřiny.
Takže to byla vidláková nabíječka, cyklonabíječka VCN001. Pokud byste si něco takového chtěli postavit, tak si můžete prohlídnout ta videa, která jsem o tom natočil. A možná, když budete přemýšlet, anebo získáte nějaké lepší návody, tak se vám podaří to postavit ještě s větším výkonem a potom tedy za nějakou kratší jízdu nabijete ten mobil více. Jinak ještě chci říct, že vlastně tady mi to ukazovalo nabíjecí proud přibližně žádná 0,45 ampérů maximální a když ten mobilní telefon připojím na nabíječku do sítě, tak také to ukazuje žádná 0,45 ampérů. Takže skutečně ta nabíječka tato je schopná dodat tolik energie, kolik potřebuje ten mobil k nabití. Ovšem jde o to, že tuhle tu hodnotu nedodává po celou dobu. Jo. Tak, to byl dnešní výlet. Mějte se krásně a přeju vám, aby se vám dobře dařilo a abyste se na cestách cítili dobře, abyste navštěvovali místa, kde se vám to líbí. Mějte se hezky a ahoj.